tak tohle bude dobrý. Tak. Mám tu jednoho burštíka. Vítejte u nového holu. Jak to tak vypadá, tak dneska tady bude se mnou, protože je nějaký náladový dneska. Co? Chceš náladovej ty uši? Co? No tak jim to řekni. Co jsi chtěl říct? Ty uši, ale potřebuji to natočit, aby jsme pak mohli být spolu celý den. No, a to potřebuji natočit, víš? No, no potřebuji to natočit. Tak pojď. Půjdeš dolů, ale jo? A už nepůjdeš nahoru. Jo? Slibuješ? Tak ahoj, víte to nového videa a tentokrát to bude teda haul, bude to teda try and haul, takže ty věci uvidíte i normálně v záběru, jaký mám na sobě. Je to takovej souhrn věcí, oblečení, kosmetiky, bot, co jsem si pořídila, myslím, že dvě věci tam jsou, co jsem dostala od Honzy. A přesunu bychom se teda k tomu videu. Budu to mít asi rozdělený podle značek a po případě, kde jsem to koupila. Samozřejmě 99,9% jsem koupila na internetu, ale myslím to jakože tak, že když jsem to koupila na nějakém portále, například ASOS a Zalando, tak to nebudu brát podle té značky, ale prostě to, kde jsem to koupila, aby to bylo taky jako jasný. Samozřejmě všechny linky budete mít zase v popisku, pokud to najdu. Zkusím tam tentokrát dát i velikosti, co mám já na sobě, pokud nezapomenu. A pokud by bylo něco vyprodaného, tak bych vám tam dala něco podobného. Začali bychom asi ASOSem. Tam mi přišla zásilka už minulý rok a jedna letos. A tematicky začneme teplákovkou. Objednala jsem si tady tu šedou. Pardon, mám to naopak. Tady tu šedou ve velikosti 34. Je to teda z té jejich kolekce Petite, takže by měla být jakoby přizpůsobená na lidi menšího vzrůstu, což jsem já. Je taková tmavě šedá, no taková tmavě šedá, je teda ke krku jenom, nemá to kapuci a vlastně stejné ukončení má takhle i těch rukávů a vlastně toho spodního lemu. Tepláky vám nemůžu ukázat, protože ty mám momentálně na sobě, ale uvidíte je v záběru. Je teda pohodlná, vevnitř je taky příjemná, ale je takovej ten materiál, je takovej, já nechci říct ošizený, to ne, ale je takovej jakoby jemnější, že úplně asi není na to, když je venku třeba větší zima, protože já jsem teď schopná ty teplákovky nosit i prostě, když někam jdeme kamkoliv, tak si je prostě momentálně vzít na sebe, takže není úplně jakoby nějak šíleně teplá a taková hutná. Chtěla jsem vám říct materiál, ale ten tady asi nebude. Jo, tady je. Je to teda 58% bavlna, 37% polyester a 5% elastan. Jako další věc jsem si objednala úplně tady tyhle jednoduchý asosový trika. Já je mám teda hrozně ráda a myslím si, že je to věc, kterou jako vždycky unosíte. Protože myslím, že černých a bílejch trik není úplně nikdy dost. Co se týče materiálu, tak je to podle mě 100% organická bavlna. Jo, to prostě organická bavlna. Já si ty trika normálně kupuju ve velikosti 34, ale tentokrát jsem si vzala 36, protože jsem chtěla, aby mi bylo trošku takový jakoby volnější. Já úplně nemám ráda ty trika, které máte tak jako na sobě, tak jako přicuclí. Mám radši ty trika, které jsou mi volnější a můžu si je v klidu jakoby zakasat do kalhot a trošku mi to tak jako vyčuhuje. Já vám to ještě pak ukážu v tom záběru, jak to myslím. Takže jsem si vzala klasický takový černý a takovýhle klasický bílý. Z ASOSu to teda teď bude už poslední věc, protože jednu věc jsem bohužel musela vrátit, protože to nebylo úplně to, co jsem si představovala. Ale jako poslední věc tu mám. Je to teda věc, kterou jste už viděli na mě, podle mě během vlogmasu úplně několikrát. Ale tady ten úžasný dlouhej medvídkový kabátek. Má takhle límce, ten materiál je úplně neskutečný. Takhle příjemný snad není ani ten můj kabát ze Zary, co mám. Ale ten je teda další, má takovýhle dvě krásné kapsy, velký. Zapíná se teda na cvočky a má takovou hezkou pískovou krémovou barvu. Že není úplně takový světlonkej, ale taková pískovou krémová bych to nazvala já. Ale je fakt úplně úžasný. Mám ho teda v XS-ku a dáte pod to krásně huňatej kabát, cokoliv. Myslím si, že to je od značky Brave Soul.
Nikdy jsem o ní ještě teda neslyšela, ale tak na Asosu je plno značek, který si myslím, že my úplně jako neznáme. A jsem s ním teda hrozně spokojená. Přesunuli bychom se asi k Zaře, klasika. A ze Zary tu mám, nebo to jsem si koupila v těch jejich výprodejích. Tady tuhle úplně boží vestu. Je taková, teda je sportovnějšího typu. Má vlastně všude, si to můžete tak jako stáhnout, pokud vám je větší. Mám ji ve velikosti XS. Neměla jsem ji teda ještě na sobě, protože bohužel k tomu nebyla příležitost, ale už se hrozně těším, až si třeba vezmu k nějaký tý teplákovce. To si myslím, že by bylo úplně ideální, a k tomu nějaký jenom tenisky. Je teda voděodolná, nebo aspoň to teda píšou. Vyzkouším to samozřejmě v reálu, až bude na to příležitost. A vevnitř v té kapuci je takovýhle pěkný lesklý materiál. Mám tady dokonce ještě i visačku, protože, jak říkám, ještě nebyla příležitost. Další, co tu mám, je úplně zase obyčejný bílý triko, tentokrát teda s dlouhým rukávem a má takový ten žebrovaný materiál. Je teda takhle ke krku, mám to triko teda z dětské kolekce, je to velikost 164, 13 až 14 let. Ale mi prostě ta velikost ze Zary sedí, ta dětská velikost, takže jsem si ho koupila. Je příjemný na těle a už jsem ho několikrát měla to triko na sobě, takže určitě je to fajn věc. Další věc ze Zary, kterou jste teda u mě taky viděli letos v mnoha vlozích, a to je tady tahle teplákovka. Ta mikina je trošku jakoby zkrácená, ale vzhledem tomu, že ty tepláky jsou jakoby high-waisted, tak tomu vůbec nevadí. Vevnitř je úplně takhle nádherný plyšáček, takže je hrozně příjemná na tělo. Já ji mám teda ve velikosti S a je to taková petrolejově, podle mě, taková zelená barva. To je moje snad první věc zelená v šatníku, protože mě vždycky přišlo, že mi zelená prostě nesluší, takže já prostě nemám doma nic zeleného, ale tady ta teplákovka je naprosto úžasná. Tady mám k ní ty tepláky a já nejradši mám tepláky, když jsou prostě ukončený tady tou gumičkou. Mně to nesluší takový ten rozevlátej styl, takže já prostě vzhledem, že jsem fakt jako malá, tak musím mít prostě gumičku u toho spodního lemu, aby mi tak jako dotvarovala tu nohu. Má to klasicky dvě kapsy a jak jsem říkala, jsou hrozně pohodlný a určitě doporučuju, nebyly ani nějak šíleně drahý. Materiál, který jsem vám zapomněla říct už tam u těch dalších, ale to se omlouvám. Vždycky zapomenu. Materiál. Jo, takže je to 96% bavlna, 4% elastan. No tak to je paráda. Takže si myslím, že to je fakt super věc. Jak říkám, já už jsem to měla dokonce i v centru na procházce, takže není se za co stydět. A hlavně v momentální situaci, kdy prostě 90% času stejně trávíme teda doma, si myslím, že hodně lidí, pokud nechodíte do práce, tak je to taková jakoby věc, že se v tom člověk cítí jako i ne líp, ale tak jako modně, protože to teď si myslím, že jde, nebo je to takový trend, prostě jakoby teplákovku stejnou, nemít jo, jinačí tepláky a jinačí mikinu, ale je to takový jako trend, že prostě fakt na to hodíte kabát, prostě boty, můžete jakýkoliv. Teď mi přijde, že k tomu si klidně můžete vzít i ty polobotky a prostě můžete vyrazit kamkoliv, si něco vyzvednout, nějaký jídlo, nebo jít se někam projít a dát si kafčo a tak. Takže si myslím, že to je fakt kousek, který nevyjde z módy nějakou dobu. A ty barevný škály je hrozně moc, takže si myslím, že to je taková věc, která se vám za prvý vždycky bude hodit v šatníku a je to hlavně pohodlný, takže myslím, že na to teď všichni tak jako jedeme, hlavně na tu pohodlnost, a mám z ní hroznou radost. To by bylo ze Zary všechno a přesunuli bychom se k značce, která podle mě nevyrábí dámské oblečení, ale já jsem tady to triko tady dostala k Vánocům a řekla jsem si, že vám ho tady musím ukázat. Je to teda značka Jack and Jones a dostala jsem tady tohle béžový triko s buldočkem, jak jinak. Mám ho teda ještě bílý, ale to mám teď špinavý, takže to vám tady ukazovat nebudu. Je to teda XS-ko, vzhledem k tomu, že to je pánský XS-ko, tak samozřejmě to triko je mi trošku větší, ale jak říkám, mě to nevadí, já to mám radši. Je to 100% organická bavlna a prostě, myslím, že nevím, jestli to nebyla náhodou nějaká limitka, ale Honza ho má taky, má teda černý, protože jsme takový jako, oba dva máme to stejný, ale je naprosto úžasný a je fakt hrozně příjemňučký a prostě ten,
Máme tady Teouška malýho, takže prdelka je furt s náma. Jako další věc tu mám teda svetr z N Other Stories. Je teda hodně podobný tomu svetru, co mám ze Zary, ale tady tenhle je teda světlejší a je teda příjemnější. Je teda docela dlouhej, ale mně se hrozně líbí, když se to jakoby zapředu trošku jenom zakasám do kalhot a po případě, když mám takový ty koženkový legíny, tak si ho prostě nechám jenom rozevlátej a i tak vzhledem tomu, že ty koženkový džíny jsou jako, ne koženkový džíny, ty koženkový kalhoty jsou úplý, tak to vypadá hezky. Má takhle teda jenom límeček ke krku, mám ho ve velikosti XS a mně se hrozně totiž líbilo to složení a je to 32% alpaka, 32% vlny, 30% polyamidu a 6% elastanu. A ta alpaka je v tom hrozně znát, protože fakt je takový jako příjemňoučký úplně na to tělo, je úplně úžasné. Já si teda vždycky podávám nějaký triko, ale i tak prostě to si myslím, že přesto je to cítit. Většinou si ty rukávy teda ohrnuju, protože jsou poměrně docela dlouhý, ale je fakt úplně úžasný a mám z něho hrozně velkou radost. A jako první věc ze Zalana to mám klasicky teplákovku. Mikinu vám ukazovat nebudu, protože ty už jste viděli v mém podzimním haulu. Byla to taková ta vanilková, oni to podle mě píšou bílá, teď si nejsem jistá, ale nebo white to je uši, nebo white pepper, ale dopořídila jsem si k ní tady tyhle tepláčky. Je to úplně ten stejný střih, co mám ze Zary, ale je taky hrozně neskutečně pohodlná. Upřímně, kdybych měla tady ty tři teplákovky jakoby nějak seřadit, které jsou nejlepší, tak si myslím, že ta Zara, pak tady ta od té značky Pieces, mám to teda taky ve velikosti XS a poslední by byla teda ten z toho Asosu, jak říkám, ten materiál úplně není jakoby takový jako nejlepší, co bych si já představovala v teplákovce, ale furt je stejně pohodlná. Takže mám tady tuhle vanilkovou, ukončení stejný a vy už jste na mě taky viděli milionkrát materiálově. Je to 60% bavlna, 40% polyester. Jako další věc ze Zalanda mám tady tyhle svetříkové šatičky. Mají takhle ten klasický límeček ke krku. Ještě jsem je teda bohužel neměla na sobě, protože úplně to počasí nám teď s těma šatama nepřeju. Takže už se těším, až bude trošku jakože bez sněhu, nebude hnusně venku a bude tak jako líp, tak už si je vezmu na sebe už jen k nějakým teniskám, dáte na to džinovou bundu a můžete vyrazit. Jsou teda poměrně docela dlouhý, ale mají zase tady takový menší rozparek a mám je teda ve velikosti S. Je to jejich nějaká značka Even and Odd. A materiálově je to teda 81% viskóza a 19% polyamid. A je fakt hrozně příjemnoučkej, takže zase uvidíte ve videu nebo v záběrech. A jako poslední dvě věci z Zalanda mám teda boty. První jsou tady tyhle polobotky. Jestli takhle uvidíte. Jsou teda koženkový a mají takový jenom jednoduchý. Takže nejenom to už, ale i ta kamera dneska se mnou spolupracuje. Takže mají jenom takhle jednoduchý detail, jsou hrozně pohodlný, takže určitě doporučuji. Myslím, že to je značka Anna Field. Myslím si, že jo. A mám je teda ve velikosti 37. Jako druhé botky tu mám Nike. Určitě, jak víte, tak víte, že jsem milovně tenisek. A hlavně teda bílejch tenisek. Takže jo, tohle je podle mě typ boty, který teda není úplně pro všechny, ale mně se teda hrozně líbí. A jsou to tady ty trošku možná pro někoho ne robotický, ale jakoby ta podrážka je taková prostě jiná, není taková ta klasická, je jednoduchá, jemná to. Ale prostě to jsou bačkůrky, no. To je jako, co k tomu dodat. Jsem z nich úplně nadšená. Bohužel jsem ještě teda neměla na sobě, protože venku byl sníh, teď tam zase prší, takže je tam bláto, takže tohle budou opravdu bodky, až bude venku hezky, což doufám, že bude brzo. Protože už si je prostě potřebuji hrozně, už je chci mít na sobě, už v nich chci ťapat, ale bohužel říkám, nebyla na to příležitost. Mám je teda ve velikosti podle mě 37,5, abych vám řekla přesný název těch bot, tak je to Nike React Vision GS. Mám těch bílých bot málo, kdyby to někoho zajímalo.
Tak a přesunuli bychom se úplně na poslední věc a to je teda kosmetika. Mám tu teda 3 produkty. A jako první tu mám tady to sérum od značky La Roche. Je to Hyalu Serum B5 a je to teda proti vrázkám. Musím se prostě před těma vrázkama nějak chránit. Má to skvělý hodnocení, co jsem na to koukala na internetu, takže jsem si říkala, proč to nevyzkoušet. Používám to teda zatím akorát ráno. Můžete to klasicky používat ráno a večer po odličení nebo před nalíčením zase, ale hezky to voní. Je to sérum, uvidíme, jak to bude fungovat. Říkám, používám to podle mě týden, takže ne, že bych měla vrásky, ale prostě je to asi věc, kterou zatím nemůžu nějak okomentovat. Prostě je to věc, co jsem si pořídila a uvidím, jak to bude fungovat. A pak tu mám 2 produkty od značky Embrolis. Na tu, nebo názor na to už jsem vám říkala podle mě v nějakém vlogmasovém videu, ale začala jsem teda, nebo takhle, otevřela jsem si už to větší balení toho krému a prostě to je podle mě snad fakt nejlepší krém na obličí, co jsem doteďka měla. Nepotřebujete to hodně, je to hodně hydratační a je to na všechny typy pleti. Víc k tomu nemám co dodat, můžete to i používat stejně jako masku a nebo jako primer před make-upem a nebo jako klasický, já to používám jako klasický hydratační krém každý ráno. A jako druhý tu mám teda Hydra Serum od značky Embrolis a můžu osobně říct, že vidím velký rozdíl v tom, když si ho večer a ráno nanáším na pleť, protože i přesto, že prostě nosíme ty roušky a je venku jakoby hnusně, takže ta pokožka nebo u mě aspoň má tendenci se vysušovat, tak můžu říct, že tady po tomhle Hydra Boostu vůbec to tak nemám a používám to opravdu jako už jsem skoro na dně. Má to takovou, má to úplně stejnou vůni jako ten krém na obličej a je to takový jako decentní, docela rychle vám to zaschne, takže nemusíte ani moc dlouho čekat, než se to do té pleti vstřebá a tohle si myslím, že můžu doporučit, protože je to fakt jako produkt, který používám podle mě už přes měsíc a nebo možná už skoro do. Teď nevím, ale už to používám, přijde mi, že jakoby na mě už to používám docela dlouho a fakt jsem ty viděla ty výsledky už hned při třeba prvních 6 dnech, že je to fakt jako rozdíl a ta pokožka vůbec není vysušená. To by bylo z dnešního videa teda všechno, doufám, že se vám holo líbil. Jak jsem říkala, pokusím se dát všechny linky do popisku, popřípadě i s těma velikostma, co mám já. To by bylo teda všechno, doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete odbírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!